Krásný dobrý den, perfekťáci. Jmenuji se Dominika a na YouTube natáčím již dlouhých 7 let. Za tu dobu jsem prošla obrovskou proměnou. Porodila jsem 5 dětí a různě se na videích mění moje bříško a možná i jiné věci. A ten důvod, proč jsme začali natáčet před 7 lety výuková videa zde na YouTube pro vás, je úplně prostý. Chtěli jsme předávat světu naše znalosti a chtěli jsme vám ulehčit orientaci v angličtině a později i v jiných cizích jazycích. Tato vášeň a touha v nás pořád plane a stále vám chceme předávat informace, které známe, přirozenou, smysluplnou a pochopitelnou formou. Přesto jsme se pokusili náš YouTube kanál trošku učesat a dát mu novou fasádu, a abychom se s vámi mohli častěji spojit a abyste věděli, co od nás očekávat. Pojďme se nyní společně podívat na to, co se pokusíme dodržovat od teď dál. Jdeme na to. Každé pondělí a úterý si nás nenechte ujít na platformě Stream.cz. Na Stream natáčíme již rok a najdete tam spoustu zajímavých videí, která zde na YouTube často nemáme. Pokud nás tam ještě nesledujete, tak si nás určitě na Streamu najdete. Jednoduše jako angličtina z Perfect World či Perfect World, nebo také němčina či španělština z Perfect World. Na Streamu máme ještě jeden kanál, který nese název Jak se učit cizí jazyky. Takže jednomu z těchto kanálů či všem dejte odběr, ať vám ještě žádné video neunikne. Každé pondělí tam pouštíme nový anglický videotyp v 15:30 hodin, takže pokud vás naše angličtina baví a líbí se vám, tak nás určitě na streamu také sledujte. Každé úterý jde jedno video z našich kanálů němčina, španělština nebo jak se učit cizí jazyky, vždycky jedno, jenom z toho jednoho, každý týden se to střídá, takže v úterý určitě zase mažte na stream.cz a mrkněte na naše nové video tam. Od středy dál se vám budeme věnovat zde na YouTube. Každou středu se můžete těšit na nové anglické video. Každý čtvrtek naopak budu vysílat živě, takže každý čtvrtek bude živé vysílání zde na YouTube od 8 hodin večer, kdy vždycky připravím něco zajímavého, něco, co byste měli vědět, pokusím se vás i zapojit, abyste si všechno vyzkoušeli v praxi, zeptat se vás, můžete mít určitě i otázky. Pokud byste měli jakékoliv podněty, nebo by vás něco zajímalo a chtěli byste to probrat právě v tomto živém vysílání, neváhejte mi napsat na můj e-mail domy@perfect-world.cz a já se ráda přizpůsobím. Každý pátek se pak s námi můžete učit zde na YouTube němčinu. Takže německé video jde na YouTube každý pátek a naopak každou sobotu budeme společně studovat španělštinu. Takže každá sobota je španělské video zde na YouTube. Moc se na vás těšíme, perfektáci, těšíme se na váš další pokrok a kdybyste nám chtěli cokoliv sdělit, tak určitě pište na můj e-mail nebo komentujte a hlavně nezapomeňte odebírat náš kanál, ať vám už žádné zdarma výukové video neunikne. Mějte se skvěle, na viděnou!